Takže já vás vítám u dnešního videa a dneska tady máme video o True Silver Mortisovi. Teda True Gold Mortisovi. Včera vyšlo video o True Silver Mortisovi a co jsem zjistil právě teď. Tohle video mohlo být bez zvuku. Já jsem se šel zkontrolovat v nastavení, jestli jsem točil se, jestli tam mám zaplý to z mikrofon. Neměl jsem. Takže jsem byl rád, že to mám a že budu mít mikrák. Ale já jsem právě teď zjistil hodně nemilou věc. A to je to, že jsem točil video tady o tom Parchantovi. Zároveň jsem točil video o tom, jak jsem dával kolet na 20 a unlocknul si Trixie kolet. Je z toho pěkný hovno. Prostě ty videa jsou bez zvuku. Já se na to vyseru reálně. Já nechápu, proč jsem vůbec ten zvuk vypínal, k čemu jsem to potřeboval vypnout zvuk, ale každopádně ho mám vyplý a ty dvě videa asi nevídou. Každopádně dávám tady jenom momenty, když jsem unlocknul Lowa. Jo, tady to máte. A pak ještě Trixie kolet, tak jsem jí dal na 20. A jak jsem unlocknul Trixie kolet. Mega mě to mrzí, protože to video s Trixie kolet, jako všeobecně s kolet, tak to byla fakt sranda, protože to trvalo hrozně dlouho. Hráli jsme na... Věřím, že víte, co byla tady teďka na mapu za showdown, jo? Taková ta zase se skokánkama. A byla to fakt mega prdel s kolet. Prostě to nešlo. Nešlo to uhrát. A extrémně mrzí, že to nevíde. To s Lowem ještě OK, hej, to stačí, že to mám aspoň natočený, aspoň to unlocknutí, ty hry si myslím, že nejsou tak podstatný. Ale v takovéhle sérii z kolet, že se mi nenahraje zvuk, víte, jak mě to mrzí? Je mi to extrémně líto. Kdybych mohl vrátit čas, klidně si to natočím znova. Ale jako tohle mě fakt extrémně mrzí, protože jsem tam prakticky celé video si s váma povídal. O Trixie kolet nevím, už to jsem asi probíral všeobecně tu kolet, ale v tom videu s Lowem jsem se vám povídal o tom, o boxech všeobecně, jak jsem se těšil vždycky na to, jak budu mít na max, budu šetřit 1000 Brawl Boxů, pak budu otvírat a takové věci, jo. Jsem se tam s váma o tom bavil a mega mě mrzí, že to není. Je to škoda, každopádně, jelikož točím 3 minuty, nechci se tím zaobírat, věřím, že vy už to prostě chápete a věřím, že mi to prominete. Mě samotného to extrémně mrzí, že taková série z kolet a natočím blbý video bez zvuku, to mě fakt extra mrzí. S tím, že jsme ji tam vlastně ještě upgradeli na max, jo. A to nebudeme teda už zdržovat, toho jsem vám chtěl jen říct. Pan True Silver Mortis tady. 3, 2, 1. Krása. Je to tady hošánek. Nádhera. Kde ho máme? Tady. Výborně. Gold Mortis. Nádhera. Máme quest na Brawl Ball dokonce. Krása. Co máme za quest? Damage, okay, to s Mortem půjde. OK, jdeme na to, ale jak už jsem říkal, doufám, že vás to nebude štvát, ale mě prostě extra mrzí, že to nemám se zvukem, protože fakt takovýhle videa, jako horší by bylo, kdyby mi padla třeba Ember, kdybych ji neměl, jo, ale i tak mrzí mě to prostě. Ten Chromatic Brawler, to je asi jedno, že jsem se ho vyzvedl, víš co, protože tam jsme stejně hráli nejspíš proti botům na tom startu, takže si myslím, že to nebylo až tak podstatný, to jsem mohl dát. Ale to video z kolet, když už jsme tak krásně začali takovou minisérii a já si to takhle pokadím, to mě hrozně mrzí.
Jakože hrozně. To jako... Mě mrzí fakt hodně. Fakt hodně. Nechám, proč třeba nezničil zeď, když už to? Okej. Ty vole, dobré. Dobře, ono. Ach jo. Mě tak mrzí, hlavně to video Strixie, kole, víš co, s Lowem je pod... To ani nemusel jsem ho mít teoreticky natočený celý, víš co, ale... Ty vole, takový lidi nesnážím totálně, takový srabáky, co to dotáhnou do brany, normálně. Mám pocit, že asi dostaneme gol teď. Nestihl jsem to víc udělat, ale nice. Nakonec to nějak ubránili, nakonec možná ne, dobrý. Ještěže tak. Já vím, že vás to možná už sere. A já věřím, že vy mi to i nějak prominete, ale mě to fakt extra mrzí. Protože to, já jsem se na to video hrozně dlouho těšil, na to skolet. A já to prostě teďka nemám na videu. Teda jako mám na videu, ale nemám to se zvukem. No a já nemám kam jít, ale... To nešlo. Ach jo. To je super teda. Jo, a můžu za to já, jasné. Ze startu se stočil, jak největší cripple, že máš v týmu True Gold Mortise a teďka na mě střílíš, tak se rozhodni, jestli seš rád nebo nasranej. Proč nevzala ten míč? Halo? Bože. Pane bože, kdyby ona vzala ten míč, tak to i dáme podle mě, protože ten kód by tam ještě nebyl, pokud se nepletu. Pane bože. Ach jo. Tak půjdeme na tu netu, ta dává přece jenom menší damage, dáme gadget, no nějaký damage do toho questu jsme dali. Ach jo. Já vím, že v tomhle videu fakt nebudu řešit nic jinýho, ale to bude skolet, mě mega štve. Výborně. Nádhera. Prosím, nechte mě chvíli. Ach jo. Zás prostě. Jaká je šance, že dostaneme do týmu lidi, kteří prostě kamo do té brány vlezou normálně? Mně to přijde hrozně strabácký, si představte, že by v normálním fotbale týpek vzal míč do noh, nebo co jsme ze srandy dělali s kamošema dřív. Že jsme, víš co, to nebyla furt ruka, my jsme vzali míč do... Prostě do trička jsme ho zabalili a nedotýkali jsme se toho rukou a odešli s tím do brány. Což, jako něco takového se dá říct, že dělají v Brawlu, protože pokud si představte, kamo, vy toho týpka musíte zabít, abyste mohli získat míč. OK. Cože? Tak to mě mega mrzí, ale to má být dobrý double kill. Triple kill byl by lepší, jo, ale na šalinu nevím, jestli je dobrý si troufat úplně. Tak. Výborně. Na remu. Jak to, že to nešlo? Popo. Však už jsem měl náboje, ne? Ach jo, to je set. Very, very set toto. Já nechci nahrát tomu Leonovi, protože on by mi pak vyžral ten míč. Really, ten Leo mi tam zavázal. Já bych skočil z ulty, ale já nechci vypotřebovat onou ult. Aha. Tak super, no. To se mi teda vyplatilo. Ale jo, dobrý, aspoň jsme dali gól, jo, protože jinak by mě to hrozně sralo, že jsem se takhle vyplýtval ulty. Ještě jsem chtěl dát gadget na ten damage. OK, ještě jednu hru zkusíme, tady jsme dali dobrý damage celkem a dáme ještě na tu poslední hru tento skin, jo. Já už nechci rozebírat to skolet, jenom jsem vám několikrát řekl, že mě to mrzí, jo. Když tak mi napište váš názor do komentářů, jak moc to mrzí vás. Protože mě to mrzí hrozně. Já jsem se hrozně těšil na to video. Ono bylo legit celkem dobrý, protože jsem tam furt chcípal.
a místo toho, abych dal za jednu hru ten 20. rank, a tak jsem spíše padal. Což byla celkem sranda. Je mi líto, že to na videu nakonec není. Je to škoda, no. Ale tak já to nechci už řešit, co se s tím dá dělat. Už s tím nic neudělám, protože Colette na 19. rank nevrátím bez toho, aby to i vypadalo, jakože na 19. ranku, chápete, jako ten vzhled. V trofii klidně vrátit můžu, jo, ale v ranku už ne. To znamená, že mě chápete. Věřím, že jo. Protože mě to mega mrzí, jo. Okay. No. Škoda. On moc možností neměl, ten trickshot byl možná fakt nejlepší volba, jak to aspoň zkusit. No. Proč se... Já vám přísahám, že jsem na to klikal. Přísahám vám, kámo. Ty vole. Asi to bylo trošku dřív, než jsem se tam spawnul, nebo jinak fakt... Se to nedokážu vysvětlit. Ona není zničená zeď, do prdele. To by byl úplně easy goal. No tak to je pak, no. To je pak horší, no, když ne. Když není zničená zeď. Teď už bude. Tohle je prohra, podle mě. My nemáme ani trošku dobrý teammatey. Jediná fakt ulti od Sandyho tam dělá trošku hodně, ale u toho Spikea jsem si nevšiml, že by něco dělal. Tyhle dobrý. Hezky. Hezky ta Penny. Tohle je gól určitě. Já se na to vyseru fakt s takovýma teammatama. Reálně jsem je nikdy nepochopil. Ale nechci se tu s nima stresovat s takovýma. OK, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak určitě dejte like. Pokud jste tady nový, dejte odběr. Sdílejte, já se s vám loučím a u dalšího videa čus.